Když jsem si koupil koně, tak jsem přemýšlel o tom, co s koněm dělat dál. Já jsem jednou viděl film, jmenoval se to 700 mil v sedle a tam se právě přesunovali na těch 700 mil a bylo takový velmi akční. Tak mě to zaujalo a pak jsem se náhodou ještě dozvěděl, že tady začíná celosvětově nová disciplína, která se jmenuje distanční dostih, endurance, vytrvalost, a začal jsem ji dělat. Endurance je disciplína, kde se běhá s koněm na extrémně dlouhé vzdálenosti, až 160 km. Důležité je s tím koněm začít v jeho správném věku. Nemá smysl začínat s 3letým koněm. Obecně se používají arabská plemena bez ohledu na to, jestli je to arabský plnokrevník nebo jestli je to šágia. Jsou to plemena, které jsou dlouhověký, o to díl taky vydrží a musí se začít hlavně hodně pomalu. Adaptace na zátěž, to je pro koně nejtěžší, potom se srovnat s tím, že musí každý den trénovat. Každý kůň to pojme jinak, některý je nekonečně optimistický, nekonečně chtivý, každý den, ejhle, budu mít zase další trénink, těším se na něj a další kůň, fuj, zase budu mít další trénink. Jo. Takže to je kus od kusu. Tréninkové trasy máme vybrané tak, aby koně byly i v závodě schopní zdolat potok, klády, kameny, hluboký bahno, kopce a všechno to, na co může v podstatě na trase narazit. Správný trénink a správné krmení je zárukou toho, že jste pro to koně a pro ten výkon udělali vše. Za léta našeho působení jsme zkusili spousty firem, spousty přípravků a nakonec jsme vlastně skončili u Fitminu a používáme jejich celou řadu. Přesně podle ročního období, podle toho, jak kůň pracuje, jaký je zrovna stádiu tréninku, tak používáme buď granule, anebo extrudáty. Dobrou stravu poznáme podle toho, že jí kůň chce žrát, že má do ní chuť, že jsou určitý typy koní, když jim ta strava vyhovuje, když mu chutná, tak je schopen ten kůň, když mu třeba ho krmím s kýblem v ruce, tak je schopen mi ten kýbl z ruky urazit. A zároveň se to pozná podle toho, jak je nasvalený, jak má lesklou srst, jaký má tréninkové hodnoty. Jednou z kritérií toho, jak je kůň natrénovaný, je tepová frekvence. My máme tady jednu tréninkovou trasu, kterou v podstatě skoro každý den absolvuje kůň. A na základě toho se pak i pozná, jak na tom je, jakou má chuť. A on dá sám najevo kůň, jestli se mu chce ještě pracovat. Člověk to i slyší na něm, jak funí, jak se s tím vypořádává. A zároveň se mu tam měří tep a podle toho, za jak dlouho se dostane na 64 tepů, uvozujeme, jakou má momentální kondici. Je to nejtvrdší jezdecká disciplína, která v podstatě nemá s těmi ostatními moc společného. To je masakr. V závodě je nejvíc důležitá pohoda koně a chuť pít. Když kůň nepije, tak nemáte žádnou šanci dokončit závod. Po 50 kilometrech kůň ztratí několik, možná až desítek litrů tekutin a není to možné nahradit v okamžiku, kdy nepije.
Majda dobíhala 160 km, 33 stupňů bylo vedro, byli jsme tam pouze sami dva a po 120 km těžký úpal a těch posledních 40 km zvracela a držela se jakoby už zuby nechty na tom koni, ale dala to, musela to dát.